Čau lidi, dneska první zastávka Sekotour, je to 17.1., což je dneska a večer se vidíme kde? Večer to rozmrdáme. Yes, ono se to začalo i natáčet samo. Takže jedeme, dneska trošku jiná sestava, než je klasická tour domluvená. Bohužel nám odpadnul neboštík Lukas Black a veze mě tady Young Tusha. To mi kůž. To víte, to je život rockstar rapperů. Piju kozla, ratatatata. Bude full house, zapalíme to tam a spokojeně pojedeme pak domů. Budeme se hlásit dál z týhletý tour. Točím si ji sám, protože jsem self-motherfucking-made. Self-made! Hit bomba, klar, já jsem original šata. Dvě děvky, černá, bílá, obě prdel jako vrata. Skerozuje zmrda, zbor vystřelí z jeho saka. Fly jak 737, flex tahá za oblaka. Víš, jakým způsobem si točím vlogy? Mr. MD, ty boj, řekni k tomu něco. Kámo, to je vrchol dna. Co si neuděláš, to nemáš, kámo. Bude to dneska hell. Vypadek. Takže dnešní předkapela, a.k.a. For Life Territory, a.k.a. Gabor Territory. A Total is something. To aby mohli, toto není jenom být, tak to musí být oba. Hej kámo, moje mama má přeslíše, teda rozlíše, Ale je to hrozný, že nebo křesně? Je to hrozný. Ne každý had je friendly, pozor, had vycítí, že je kusy. Nám umřela hadice na tasenici. Víš to, kámo, nám umřel had, protože v něm žil další had. A on spotřeboval všechny jeho živiny, proto umřela kámo. A to může být kámo i v tobě, jako těch hadů, no? Rest in peace, had. Rest in peace, Artemis. Artemis nebo hadice? Hadice to byla, jmenoval se Artemis. Vítám vás v backstage číslo 1. Backstage číslo 1 se jmenuje Wimberg číslo 1. Můj první host, kterého budu vyspovídat, je MDT Boy, a.k.a. Lukáš Gábor, jedinej bílej Gábor ve hře. Jak se těšíš na svojí, vole, show dneska? Velice se těším, jak mu čeká, kamo, strašně moc lidí a tvoří se fronty, takže dneska to bude velký hell. Další otázka na Lukáše Zázvora zní, ale je to spíš takovej kvíz, jestli mi dokážeš říct, z čeho se vaří pivo. Chmelu. Dobře, a co se na něj takže tímto bych chtěl ukončit tento rozhovor. Cukr! A pozvu sem dalšího hosta. Wow, to ležím s tím. Tali Natin, tady uvidíte Instagram dole. A jak se dneska těšíš, Dašo? Těším. Od jedničky do desítky. Ne, kámo, těším se mega. Hodně. No, moje další kvízová otázka zní, z čeho se vyrábí rum? Ktoule. Brambory. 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 Takže na rozdíl od mýho předešlého hosta, tady ten člověk se nesebral a nevzdal to, takže výhercem je to Tali Natin. Hej ty, ty jsi stále ukřivděnej, zlej, kid, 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 naleju jsem basic, kde jsi, nevidím tvou kruh, vidím jenom můj, a mý psi stojí tam, kde já vidím vás vejšky. Já dělám tam, co chcem, a zpí kolem, a já jsem nebe tvoje chvíli, jsi zase střední, a na větě, a do mé hulení. Jsi špatý vláďa zatím. A či je Wimper? Pičko! Cením zvukaře, co vypadá jak tady. Ristin! Běžte takhle na bok, já se na vás ještě počkej, takhle počkej. A tak se zvedněte oba dva. Hej Gábore, nespi. Vinkerk byl super. Vinkerk? Tak co? Co si myslíš o show? Užil jsi show? Bylo to dobrý, kámo. Jo, Wimberg, díky moc za všechno. Já děkuju svým boys, kteří se mnou byli. MC Young Tusho, Old Gábor a vzadu Arak.
velký shoutout. Díky moc všem, co dorazili do Vimperku, první tour, první show a jsem z toho nadšený. Příští týden jedeme do Karlových Varů. Bude to super. Založíte. Yes. Sundej boty, pičo.